Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa. Dneska si tady ukážeme tipy na vánoční dárky, takže bych začala asi tímhle tím polštářkem, což je vlastně od značky Belpour. Myslím si, že to je fakt úplně příjemný polštářek na spaní. Já jsem si ho vlastně vyzkoušela poprvé s přítelem na dovolený, když jsme byli v Liberci. Tak vlastně nám tyhle ty polštářky měly a prodávají je vlastně v různých velikostích, takže si myslím, že tohle je skvělý tip na dárek. Jako druhým typem na dárek tady má vlastně šampóny, gely, voňavku a takovouhle sadu žiletek, což si myslím, že je dárek, který nikdy nesklame. Jako třetím typem tady má takovouhle sadu autíček, což si myslím, že potěší každýho sběratele nebo milovníka aut. Čtvrtý typ tady má vlastně spodní prádlo, což tohle je od značky Dedoles. Jako pátý typ tady mám vlastně kartáčky od značky Puraprox, což tady mám takovouhle sadu. A pak tady mám v takhle hezkým balením vlastně zabalenou pastu s kartáčkem na zuby, což si myslím, že je vlastně skvělý dárek a už to máte jakoby i pěkně zabalený. Šestý typ tady mám kapsle do myčky, což si myslím, že ocení každý, kdo má myčku a určitě ho to potěší. Sedmý typ mám kapsle na praní, což si taky myslím, že potěší určitě každou rodinu. Osmý typ mám poklice na auto, což potěší určitě někoho, kdo ty poklice na autě nemá, anebo mu nějaká chybí, že mu někde třeba upadla. Takže si myslím, že to je taky skvělý typ pro lidi, co mají auto. Devátý typ mám hlavně pro sportovce a to tady mám takovýhle rychloschnoucí ručník, což si myslím, že je skvělý jak na sport, tak třeba když někam jedete a potřebujete mít nějaký skladnější ručník, takže tohle to nezabere jakoby moc místa. A pak tady mám vlastně knížku, což je hlavně pro lidi, co rádi běhají, a je to vlastně knížka o běhání, kde vlastně se dozvíte, jak se správně stravovat, jak se správně rozcvičit, jak vlastně správně běhat. U knížek ještě zůstaneme a vlastně desátý typ jsou knížky, takže první tady mám knížku GAM, což je vlastně o psovi, který naučil lidi žít. Pak tady mám knížku pro milovníky seriálu Slunečná, vlastně vydali knižní podobu. Jako poslední knížku tady mám Tajemství skupiny Queen, což vlastně můžete koupit fanouškům skupiny Queen. Myslím si, že je to určitě potěší. Jako dalším a jedenáctým typem tady mám CDčka, což si myslím, že potěší každého milovníka hudby. A jako poslední dvanáctým typem tady mám vlastně takovýhle krabičky, což vypadá jako krabička od pizzy, ale pizza v ní není. A v této krabičce vlastně najdete takhle tričko, takhle tam vlastně dostanete i samolepku. Plus takovýhle dřevíčko s nápisem Výlav Šumava. A pak tam vlastně dostanete takhle papír, kde máte napsáno, že vám děkujou, že jste si zakoupili tričko nebo mikinu s příběhem a udělali tím radost sobě nebo někomu blízkému. Tyto produkty nejsou jen tak obyčejné, ale stojí za nimi nápad, jak pomoci naší milované Šumavě a být tak její součástí. Za každé vyrobené tričko nebo mikinu bude právě na Šumavě vysazen jeden nový strom. Takže vlastně vy si koupíte to tričko nebo mikinu a díky vám, že jste si vlastně to opatřili nebo někomu objednali, tak vlastně na Šumavě bude vysazen jeden nový strom, což si myslím, že hodně pomůže přírodě a tenhle projekt se mi fakt hodně líbí. Tohle je vlastně třetí tričko, který jsem tam objednávala pro sebe a pro přítele, ale to jsem objednávala ještě další dvě trička. A pak tady mám vlastně tričko ještě takhle v pánské variantě. Určitě, kdo chcete, tak tenhle ten projekt můžete podpořit také. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Snad se vám video líbilo. Budu ráda za like, koment a odběr. Tak se mějte a u dalšího videa ahoj!